Ahoj. Tak ahoj všichni, vítám vás na 14. ročníku Račiněves Tour de Pubs. No není to číslo krásný? Já myslím, že úplně skvělý, 14 let už se tady takhle scházíme, užíváme si to, takže se pěkně letos taky projedeme. Trať je stejná jako minulý rok. Prémiovka první. Jsem potřeboval Jončáč. Komu vadí déšť? A zdraví. Nezaprší a nezaprší. Počasí nám bylo, že ne? Akorát nevíme, co nám přeje. Píknu si, ty vole. A jede, vole. Je, ty vole. Kdo to dostal, tyjo? Hel mi svídlo. Ale to už nemůžu, ať si vezme tramvaj. Nazdar. Nazdar, chlapi. Prvního. A přijel vedoucí závodu. Já jsem to objednal na dnešek. A my starý bagáři, starý Helena, není. Prší, jen je. Dal bych si jednu pivo, prosím. Zamíchej to. To je tvoje. Klobáska. No, já si beru zbytek. Takže Romáku, všechno nejlepší k narozeninám, hodně zdraví, hlavně opatřte si při jízdě na kole a žádný držkopády velký. Naštěstí je vidět, že jsi velký paragán, který zvládá ty kotouly. Ještě ti připravili takhle dres, aby si měl v čem jezdit. A jeden sponzor je ten, který nám vyrábí tyto nádherná trička. Dále tady máme naše vlastní unikátní pultr Račiněves Tour de Pubs. Už jste je mohli vidět minulý rok. Takhle přesně se z nich pije a dokonce se s nimi dá i posilovat, jak jistě vidíte. A jeden další. A jak jistě poználi vidíte, předkloníte se k tyči a začnete se 15 vteřin točit. Tak Járo, pojď se zvednout. Hele, máme 3 tyčky na točení a vystačí, to se úplně skvělý. Pojďte, disciplíny se jízdníci. Jirko, připrav 4 pytle. Točíme se 15 vteřin, přidejte kluci, přidejte! A jeden, a teď! Jeden! Pojď, stop, jeden! Kam běží? 6:45! Jo! To bylo zkušební! Míra!
Tady nejsi nás tam. Ve fotbale na třetím místě máme 2 vítěze, a to pana Petra Kotrbu a pana Šolína Jirku. Můžete si odsaď říct cokoliv budete chtít, protože tyhle ty nádherné ceny nám zavěnovala Monika Hloušková, kterou tímto zdravím. Tak tady máte na památku náš politr. Děkuju moc. A na prvním místě Formánková Klára. Ale aby si měla z čeho pít, máš politr. Strašně moc chci poděkovat vám všem, kteří jste se dneska zúčastnili. Strašně moc chci poděkovat všem našim sponzorům, kteří nám pomohli tuhletu akci udělat. Takže děkuju Steakgrillu, Remaxu, VDF Techniku. Tak to nepřečtu. A jsem v čudu. No, máš špatný oči? Zednictví košťál, košťálovi do ty vole, kde jsi mám? Já ho nevidím. Dobře. Geskarp, rybaření všeho druhu, podlaj vlak a kouzlo porodu. Kouzlo porodu samozřejmě. Takže děkuji moc a v neposlední řadě naší občeračinové, kterou tady vidíte na každém rukávu, která nám taky hodně pomohla v tom, aby jsme tuhle akci mohli zorganizovat. Zbylo mi tady jedno takové nádherné tričko. Kdo si pro něj doběhne prvním, tak ho má. Takže tady na váš kapé, už si ho... Sice to není úplně tvé velikost, ale to vůbec nevadí. Všem vám moc děkuju, že jste přišli. Ještě rozhodně nekončíme, ale já už si dám voraz pár piv a rád si k vám sednu, zaprvé si nějakou muziku a užijte si to tady, tak jako jsem si to užil já.